Tohle jsou názvy modelů Mercedesu vysvětlené za méně než minutu. Je v tom trochu větší bordel než u Audi, ale to pochopíš. Třídy A, B, C, E nebo S ti říká, jak je auto velké a kolik máš peněz. Čím dál si v abecedě, tím větší si lovák. A pokud máš jako první písmenka CL, tak jsou to varianty kupé, jako třeba CLA. Pro SUV používá Mercedes značení GL. Takže GLA je nejmenší SUV, GLC odpovídá třídě C a GLS je v podstatě zvedlá třída S. Pak tu máš spoustu čísel, 200, 300, 400 nebo 500. Čím vyšší číslo, tím vyšší výkon motoru. A na konci máš ještě pár písmenek. D znamená diesel, E znamená plug-in a Formatic, pohon všech kol. A nesmím zapomenout na AMG. To je svatý grál Mercedesů v podobě těch nejsilnějších a nejsportovnějších variant. Takže třeba GLE 450D Formatic, SUV velikosti E-klasy se silnou naftou a pohonem všech kol. A teď mě začni sledovat.